Já to říkám na rovinu, mám za sebou 2 benga, asi se v píči. Já to zkusím vzít na dálnici a ujet. Ty pičo, co to je? Chlapi po mě jdou 4 auta. Stoj. Pojďte, okamžitě. Dělej. Jeď. No běž do rytík. Oni si nás nevšimli. Najprv ho dáme do sklepa, potom pomůžeme ostatním. To je v píči, po mě jdou 4 auta jako no. Pomůžeme ti. Benga jsou aktivní, prostě dáme ho do sklepa a pak prostě to nějak dořešíme. My vysypeme. Tak to. Se vysypeme. Já se snažím ujíždět, Jo, prostě ujížděj, co to bude. Dobrý, jedeme. ale jako je to hard, ty pičo, docela jim to jako jedou ty auta všechny. Ale aspoň je to zajímavé, aspoň to není normální únos, no. Že jo, dáme to, takzvaný red line. Ty pičo můžem, nevím jestli se tam ale dostanu, já jsem úplně jako asi třetí. Hlavně oni si mě, hlavně asi... Nevím no. Jednoho jsme tam od nás nechali. Potom se po něho obratíme. Chlapi, já vás vysadím tady někde na uvile a jedu s Gem. OK. Já si to berem keď tak mančesku, že budem keď tak moc rýchlo kropiť a rýchlo utekať. Jo. Nebudem, my máme vyšlenou taktiku, jak jim to zhrnem. Ne, Hej, počkej, dáme tu taktiku red line, anebo dáme takovou tu na té dálnici nad Venesem. Já si pamatuju ani jednu. No a ten red line, to je to jak najedeš na to stavení šapka, to je čeká na dálnici. Já jsem teď u toho, jak můžeš proskočit ty garáže dolů. Jedu s tebou, keď tak. Nemám ani jednu přední pneumatiku. Označ mi to je prosím ten tě to, problém. Uvučko. Okamžitě rychle Uvučko. Dobrý, tak víš jak to uděláme? Máš to. No. Jdeš s tím Weasel News. Prostě vysedneš a no, když to je píčovina. Musíš prostě dostat se do toho staveniště, na tom staveniště to jak zvládnem. Jo. Lukaček. A vy čo? Big Rip your brother. Dobre, a hotovosť alebo na faktúru? Hotovost. Nemôžete Piči, já nebo hotovost, takže... Tam je bankomat. Jo, tak jo, no. Já vám to pošlu, takhle to. Na faktúru vám to dá meno? Vy to Valente. Keď tak spojilo, išiel som skontrolovať toho tam dole. Nemáte náhodou car steal? Čo? Jestli nemáte náhodou car steal. No. No. Ne jo. Ale dříve jo, že? Možno. Jasné, že teraz to mám, kto by to mali. Jedna moje. Díky, zaplacejte. Yes. Literský den, skládejte básně. Jdeme na vilu, či jde? Jo, jdeme na vilu, to nemá smysl tak jak dementi. Ne, on vůbec jako udělal chybu to, že začal jim ujíždět. Jak jsem já tam reálně jel pomaličku, tak oni kolem nás prodali a vůbec jako se nás začali, protože to auto vypadá jak místní. Však to. Kdyby neujížděl, tak by plně nejeli. No jasně. A to ten co tam zůstal, tak jak je na tom? Nevíte? Ten. Prosím. Ten jak tam zůstal, sám, ten náš, tak ten jak na tom je. Není na vysílačke. Je na vysvětě, právě. Alebo možno je na vile už. Čau. Nazdar. Čau. Pokud tak utykám. Tak, chlapče. Teraz sa na mňa pekne pozri a na moju zbraň, okej? Doriti, pozeraš sa? Dobre, no. Ja nečujem. Poznávaš tú zbraň?
Ja sa nepýtam, či no alebo nie. Áno, poznávam. Trošku hlasnejšie hovor. Áno, poznávam to. No, výborne, krása. Berlík, no. No, no. A vieš, čo to s takou zbraňou robí? A vieš koho? Lidi, nebo zvířat. No teba, ne? Začali jste ten výslech nějak, nebo tam začít? Ešte ne, ja poviem najprv ma trošku tak poučam, jak sa má správať. Ja som teprve došiel. Zapisuj. Má zapisovať, či co? No, zapisuj to. No, tak... No, ešte sa postav. A zdvihni ruky. Zapisuj to. Zapisuj to. Tam No, zapisovat, nechaj ruky hore. já se dostal. Telefonik tu máme. Daj mi jeho telefón, ja ho prehľadám. Okay. Peniaze, tie sa mi hodia. Jo, peníze mu zaber. A s tým zvyškom nič nerobíš. Můžu začít? Jo. Tak, na kolena. Takže vítám tě tady, jestli tady líbí. Jo. Aký máš kód od toho telefónu? Mohl nahlas, prosím tě. Vypravaj nahlas. Tady s ním, lebo už jsem tady s ním. Vypravaj nahlas. Čo, ja tu mám zostať? Jo. Já No. nevím, co myslíte? Akože či ho zaberieme, či co? No, Podľa teba? jako kdyby na něj to vůbec tak neumí hrát. No tak ho nebereme. Přemýšlím se. Vy to pojď sem dolů. Počkej. S kým tam volá? No tak. Za mňa by som ho nebral. No. A ono je nejhorší, že my lidi potřebujeme. Však to. Můžeme mu dát šanci, já mu řeknu, že se zaměří, ať se naučil hrát při výslechách, když ho někdo unese. Já bych ho zatím na nejnižší rol na soldáta, moc to tolik neví. No, OK. asi to zkusíme. Skúsme to teda. Že to je ono. OK. 50 000 $. No a či než ukazovať nepôjdem, ty si to máš pamätať? Nabok. Postav se. Stanete si masky. Daj dole ruky. Víte k nám. Vít- Já jsem Vítaj. Kreko. Jsem první nejvyšší. A budeš vykat. Dáváme ti šanci, ale musíte pracovat na lhaní. Jako, když tě někdo unese, tak nesmíš jim přijít všechno prostě. Nic, v podstatě. Ale teda vytvořit. Jo, vytvořit si falešnou identitu. Ale když máte mi věci, kde mám všechno napsané, No, tak to je je to když byste to dozvěděli a pak by dali nic slyším, protože by se nemělo. Tak se s ním seznámte a pojď nahoru potom. No to Luka. rozumiem máš veci. Luka. Taky A obleď sa. A mne ruku nepodáš? Ja som Lobo. No, Lobo. Ono či neviem. On asi je zamyslený. No ako je tam všetko napísané, ale chápeš. Musel by som sa pozrieť poriadne na to. Jo, a potom si správ na e-maili zložku. No ale rýchlejšie. Ešte to pánky, ne? Lobo? No. Asi mu dáme bídu, ne? Ne, lebo dáme mu bídu, ne? Nejprávoš, keby něco.
To za ním. Co sa ešte bude robiť ináč? Vůbec netuším, jestli přišel jste jako... Mhm. Co se stalo s Donem? S Jayem? Víte? Zabrali ho, No to... No hovor ty. zabrali ho policajti. Když jste mě nabrali do No, Pán šofer neví ridiť. To je v pohode. Nic sa nestalo. tak ti ukážu, který máš šatného smysl. Lebo? Lebo? Ale to sme ale pekne posrali toto. No dosrali, lebo čo vieš, poď sem. Sem. Poď tam, aby sme nevyrušovali. Dáme mu bídu, ne? A ešte v tým chvíľku, počkaj, ešte im dáme trošku toho. Ešte trošku voľnej ruky im dáme. No. Kým toto. Kým nebudeme mať chápeš, možnosti, také aké budeme mať. No, no, Až, no. až na týždeň v pondelok som povedal. OK. Ja by som, víš čo by som... To ale uvidíš, ako tí soldáta schytajú odo mňa. Ja by som, víš čo dal, aby som dal výcviky. Aby sme sa nenudili. Co na to povíš? No to je dobrý nápad, ale na čom tie výcviky budeme robiť, keď nemáme ani peniaze? No však to. Však keď víš, keby máme peníze, tak by sme sa toto, že by sme boli pripravení a víš, keby dojde niečo. Jak teraz, neboli sme pripravení a skoro nás jebli PDčka. No práve, ako... No, Hlasivky. problém bol v tom, že Hlasivky. prevratili. No však to, a auto mám ja minus, ty kokot. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, je to v pohode už. Ja už to je v pohode. No najhoršie na tom je, že sme sa proste vymrdali. No a skoro nás chytili, ty kokot. No práve. No ako to nachytili, ale on neutekol. Ale je dobré, že sme utekli aspoň my s ním, s tým vlačíkom. Ja však áno, ale ja mu neverím. No bo tiež neverím, chápeš, že on povedal úplne všetko. Ja som sa pýtal na nejaký kontakt, on povedal, že tam v tom telefóne nemá ani jeden kontakt. Vtedy to bolo v pohode, ale proste, chápeš, on povedal o sebe úplne všetko, ale komplet všetko. Však to, ja mu neverím, keď mi donesie, ono nás poví všetko. No práve. Ja som mu to, ja som mu to říkal, ale ľudí potrebujeme, víš co? No práve. No takto, ako, ak by bolo na mne, tak by prišiel o oko, čo skoro prišiel. Proste si tam vbehol. Proste všetci si tam vbehli, to bolo najväčšie šťastie jeho života. To som úplne mal chuť mu vypichnúť oko. Ako. To teraz, pre chvíľu? No, tam dole, jak som klečal pred ním. Ty Ja si som tam mal priložené toto, no, veľmi blízko tento. Ja, ale ukázal si im tam aspoň, že kto tam beli. Přesně, ukázal jsem nemákané. zbraně Zdár, A že silnější mrdá psa. presne tak. ale můžu ti, ne, jakože... Nechceme? Taký návrh menší nechceme? Proste ešte nás platiť to trošku tam Já ti ten můžu dát SNS, vole, že pan jestli shop. ti to pomůže. Je dole, že kým nás to je, to som dobře, by sme išli vlastno tých. Jo, můžeme, jestli tam jsou. No ja práve, že neviem, ja som to išiel proste tam nasplatiť trošku, lebo je nás to celkom dosť dneska. Tak napište, Že? že potřebujete bančo, jestli máte nějaký jako men, jestli na Berdy máte jako... To teď asi neaktivně ještě, protože jako lidi moc peníze spod nemají. Nemají open. No ja som bol taký chytrý, že ako mám svoje klasické meno, potom presívku, ktorú používam klasické, a potom ďalšiu presívku, čo mám telefón že pomenovaný a aj všade inde. Proč čtíš tady? Jo, já to jako třeba jmenuji Bílá krémová, jako to na Berdy. Však ty čtíš ty kár tady, co to tady ošťávaš? Jak, že ja nič nerobím. Ošťávaš to tady? Lepšie? Furt. No toto už nie je môj problém. Fuj, sa nehambíš, brácho. Chlapne. Celé mokré to tu je pri tebe. Vola. Ty hlasivky. Já totiž mluvím moc. Tak sa potom idem presúť, lebo to vidíš, no ja to proste nevidím. Vieš. Daj sem. Budeme to ještě pustit, to budeme ještě použít. Normálne zeberieš ganu
A iba to proste musíš... Pôjdeš ako keby... Už to nejde. Špatný náboj. Jo, to sú tuším... To sú špatné náboje. On ti dá 9 milimetrovky. Tak jak to dává. Takový bílý oblečení, černá fotka. Jo, to Vindo je. A kdo? Prezývku nevím, ale Vindo to je. Tuším Valentino sa mi zdá. Musíš si zahnať na to náboje. Ja na to náboje nemám. Nedal jsem tu zbraň. Dával. Máš ju už. Čo je betému zas? Máš ju? Položí na zem. Môžu na zemi. Jo. Jak já jdu, tak čau, Bueno. čau. Okay, Čau, okay, čau. tak jo. A my ideme... Au, baraky, ideme. Poďme. Ty nespíš? Aj ty ho vidíš, Dana? Dona. Mhm. Ty krásne, v tejto skrinke mám strašne veľa peňazí, bude mať. A to tež dávam do skrinky. Chápeš, ja tu mám 71 klenotov, 8 starých mincí, 2 staré zbrane, 18 prsteňov, 10 krát diamantový nahrdelník, 3 drahé hodinky, 3 zlaté cihly. Ja to mám brutálne veľa. Ale keď tak však my nemusíme ani kúpiť tie lopaty, však ja ich mám 6. Počkaj, odložím šperháky. Tak čo, ideme? Počkaj. Ono asi teoreticky môžeme ísť na jednej motorke, ne? Dvaja. Čo tam vyrobíš tak dlho ešte v tej skrinke? Nesem skrinke. Tu máš 3 lopaty. Že to jako klidně vydal nějakou radu, aby přestal, nebo omezil, nevím.